Neboj se, nikdo ti neublíží, my tě ochráníme, my dva jsme silní. Můžeš nám věřit, Československo, já a on jsme velmi silní, my jsme nepřemožitelní. Nikdo nikdy nepřeruší tenhle mír. Hoši, já věděl, že vám můžu věřit, jste nejlepší přátelé. Dejte mi Československo a já slibuji, že budu míru milovné. Dobře, vem si ho. A sakra. Ahoj, tady autor dubbingu, jsem rád, že se vám moje předešlá videa líbí a že mi ty skvěle odhlasíte, že pokud jste ještě neviděli, tak se na ně můžete kouknout právě tady. Čau.